Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Čau. Dobré odpoledne. Vítám vás na zasedání ve věci přidání planety Země do naší vesmírné mezigalaktické cestovní dráhy. S některými z vás jsem se již dříve setkala, ale aby nedocházelo k nedorozuměním, byla bych ráda, kdyby se každý na začátek představil, řekl nám, odkud přichází a zda jste si prošli zaslané materiály a máte k tématu nějaké stanovisko. Začnu tedy sama. Mé jméno je Kindlight a pocházím z planety Empatia. Jsem velice ráda, že jsme se tu dnes sešli v takovém počtu a doufám, že i zbylí pozvaní se k nám později připojí. Domnívám se, že planeta Země je plná energických, cílevědomých lidí a dle mého názoru se jedná o planetu, která si zaslouží mít možnost poznávat pro ně dosud neznámé kouty vesmíru a těším se na setkání se jejich zástupci. Čau, ahoj, já jsem Upfire a řekl bych, že já jsem odkud. Ale tedy, aby splnil pokrm. Se pečné planety Pěta a lidé na Zemi mají malý návod. Stejně jako malé zemské jádro a nedostatek magmatu pro skutečné propojení našich plánů. Celý tento návrh se mi nelíbí. Moji drazí, jak vám asi napovídá můj dnešní outfit, jsem Rose z planety Pinkovny. Kdo naší planetu neznáte, jsme velice růžová planeta. Všechno máme sladěné do tónu růžových barev. Na planetě Zemi velice obdivuji její rozmanitost barev, stylu i módních návrhů. A moc se těším, až si obléknu nějaký ten jejich kousek, třeba modré barvy. Velice stručně a jasně. Jmenuji se Eron a pocházím z planety Novatere. Jak název napovídá, jsme obnovená planeta. Na planetě Zemi shledávám spoustu nedostatků a rizik do budoucna. Například nesystematické využívání těžko obnovitelných zdrojů, znečišťování vody a podobně. S mnohým podobným se kdysi potýkala i má planeta. Nezvládli jsme to. Mnoho obyvatel i živočichů zahynulo a my byli nuceni plně přehodnotit postupy fungování i způsob života. Tentýž scénář, dovolí si předpovídat, pravděpodobně čeká i planetu Zemi. A naším předním úkolem je v tomto případě jim pomoct zvládnout tuto proměnu s co nejmenšími vedlejšími ztrátami. Věřím, že to zvládne. Omlouvám se. Rád bych nyní pokračoval. Jmenuji se Aqua a pocházím z planety Pelato. Jak tady Eron zmínila problematiku znečištěné vody, tak je to pro mne a mou planetu největší problém. Planetu jsem před 2 týdny sám navštívil a odebral několik vzorků z různých částí planety. Amazonie, Čína, protektorát Čechy a Morava. Zde se můžete podívat. Tyto vzorky nejsou na hraní. A taky nejsou jediný, co jsem našel. Zjistil jsem, že jakž tak čistá voda jim teče doma z kovových trubek. Ale to je pouze v případě, když projde skrz čističe a filtry. Nemáme... A tak jsem si vzpomněl, že jsem i našel nějaké věci ve vodě. Úplně divný věci. Moment, dojdu si projít. Prostě opustil. Tak nic. Nemám ten telefon. Takže. Rychlovarná konvice. Zjistil jsem si, co všechno znamená. Tohleto na to vaří vodu. Nechápu proč. Když mají Karlovy Vary, nechápu to. Proč si potřebují vařit vodu.
květináč. Tohle je velice strašný, mučící nástroj. Protože do toho dají Inu a kytku a tu tam uzavřou. A ta tam je bez vody, bez sluníčka, protože lidi jsou úplně bez mozku. A potom to hodí do vody. To je příšerné. Bube. Nevím, co to je. Je to příšerný, mučící nástroj pro uši. Nemá to žádný dobrý zvuk. Slyšíte sami. Tak, to by za mne na úvod stačilo. A mé připojení planety Země do naší mezigalaktické dráhy je, myslím, evidentní. Takže ji tam nechceš. Ne, nechci. No ale jakoby já to mám jiný názor. Podívej. Tohle jde znovu použít. Tak co to dělalo ve vodě? Koupalo se. Tohle jde opravit. A tohle změnit. Třeba do toho udělat díru. A otázka není, jestli dělají chyby, ale jestli je zvládnou napravit. Velice moc se vám omlouvám, ale když jsem se připravovala na tohle setkání, tak mi napadlo vzít někoho od nich, tak nám to neberu. Versu teda, Bohumila. Představ se. Čau, já jsem Voďa. Moc vás oba zdravím. Děkuji, že jste vážili cestu a připojili se, byť s menším zpožděním. Dveře jsou stále volné. Představ se. Zdravím, mé jméno je Helix a rád bych se vám představil. Jsem z planety Eugenia, zaměřujeme se na genetické zkoumání a experimenty, dá se říct, a rád bych provedl posudek přímo před vámi. Pane Bohumila, kolikrát denně vy vylučujete? Cože? No, kolikrát denně? Co já vím, 5krát? Není se čemu divit, že pak mají takovou vodu. Kolik jste jí spodil bytostí? Cože? Jaký bytostí? Se jako ptáte na můj body count? Cože? No, píšu si 0. Kolik dní trvá vašemu jedincovi, aby se postaral sama o sebe? Dní, no. Tak počkejte, to z hlavy nevypočítám. Takže 18, a někdy je to i 26, tak dáme průměr 22 let, krát 365 dní v roce, to je 8030 dní. Cože? Co vám tak dlouho trvá? Kdyby vám to nevadilo, ráda bych si teď na chvíli vzala svou já. Jsem Arbela, z planety Floravia, z planety symbiozy a rostlin. Jsem toho názoru, že vše má svůj čas. Není zdravé na cokoliv příliš spěchat. Každá rostlina má jiné podmínky a jinak dlouhou dobu k tomu, aby mohla vyrůst a vytvořit semena pro své rozmnožování, a věřím, že i lidé z planety Země potřebují zkrátka svůj čas. Já bych řekl, že toho času moc nemají, že to jejich jádro tak slabé, sami z něj čerpají. Bůh jak dlouho jim vydrží. To je pravda, ale jak už jsem řekla, mají možnost naučit se fungovat i jinak, když jim pomůžeme. My třeba používáme na tvorbu energie takové malé růžové obláčky. Lze z nich vytvořit spoustu věcí. Můžete se díky nim pohybovat, cestovat, komunikovat, vytvářet nové věci. Je to skvělá věc. Vy jako používáte cukrovou vatu místo benzínu? Na Bitcoiny nemají takovou vlhkost jako u vás, mohou používat jiné materiály, ne jiné věci. Vidíte, zajímavá rozdílná věc. A místo toho, aby se zajímal, tak se tváří takhle. Ale já se zajímám, ale co pak mám mít radost z toho, že mě nějaký vědec unesl partě bláznu, co jezdí na cukrovou vatu a zajímají se moje vylučování. Není třeba být na sebe hned nepříjemný. Pojďme se vrátit k tématu. Přemýšlím, jak to je Co takhle se zamyslet nad tím, co nám spojení přinese do budoucna. Tak jo, tak já tady pěkně zapisala. Jakou barvu to mám napsat? Zkusíme jenom než růžovou, co myslíte? Hrozně bych napsal červeně. A pozitiva modrá. Zajímalo by mě, jak nám tohle pomůže. No tak už si uděláte ty plusy a minusy, ať můžu domů. No tak do
po sobě rozhodně napsala, že jsou rozmanití a svéhlavní. Dobře. Rozmanitost. Další? Já bych doplnila, že dokáží cítit velmi hluboce. Ano, někdy chybují, ale právě ten umožňuje učit se. Empatie se nedá naučit bez chyb. Ale taky se z těch chyb nepoučí. Pořád dělají to samé. To napiš do minus. Opakující se selhání. Dobře. Opakující se chyby. Všechno má svůj čas. Možná je ten fáze růstu. Každý les lidnou jen malým výhonkem. Možná bychom ten čas měli dát. Souhlasím. Bez šance by naše planeta také nepřežila. A co tohle? Máme jen dát čas na to, aby zničili naše oceány? Já říkám ne. Do minusu napiš. Riziko kontaminace dalších planet. No, tak já bych tam ještě napsala, že jsou kreativní, vyrábějí hudbu, umění a... No, i když tohle máme lepší, no tak oni to mají také rostomilá. No, nevím, jestli rostou. Nebo Ale do minusu. no, nevím, jestli rostou, ale mám super koncerty, Railska, TikToky a tak. No, jakože natáčíme krátký videa. Počkejte, já nějaký dobrý najdu. Zvláštní potřeba zaznamenávat se v krátkých sekvencích. Hej. Podívejte, tady jsem se zkusila inspirovat zemí a říkají tomu čínovina. Je to alespoň trochu neodplavé? Mě pořád nikdo neřekl, co z toho všeho budeme mít my. Možnost pochopit jiný způsob existence. To mě nezahře. Možná ano, jen jinak, když si zvyklí. Podívejte, už mi lidi celou šálu. Z toho pytle kontaminujeme moji šálu. Pojď, špínu, všude, špínu, vykejte se. Tak jo lidi, jedu live na meziplanetární radě. Žádné vysílání. Vysílání ještě není vhodná chvíle. Dobře, máme několik bodů. Navrhuji, aby se teď teda vyjádřil zástupce země. Proč bychom vás měli přijmout? No, protože jsme zvědaví a snažíme se, pomáháme si, ale někdy pozdě, ale to nevadí. A jsem si vždycky myslel, že v tom velkém vesmíru nejsme sami. A teď, když vás tu všechny vidím, tak by byla škoda zůstat jen na jedné planetě. Já stále nesouhlasím. Biologicky nevyhovující. Energeticky neefektivní. Ale potenciál tam je. A styl. Co to čas? A cit. Pořád naděje, čas, možná, věci, fakta, energie, výkon. Schválně, kolik energie vyprodukuješ ty? Já nabíjím mobil. To snad není možná. Dobře, tady bych to asi udla. Navrhuji hlasovat. Ano, souhlasím. Každý se vyjádří jasně. Pro nebo proti. Já jsem pro. Jednoznačně pro. Pro. Proti. Ještě potřebuji čas. Proti. Rozhodně nesouhlasím. Proti. Možná až pro další fázi vývoje. Pro, ale nevím, zda se to počítá. 4 pro, 4 proti. Takže? Remíza. To znamená, že se nic nemění. To znamená, že ještě nejsme připraveni rozhodnout. Všechno má svůj čas. Navrhuji jednání odročit. Ale já už jsem se těšila. A co já? Já se mám vrátit domů říct, promiňte, vesmír se nemůže rozhodnout. Zdá se, že dnes rozhodnutí nepadne. Navrhuji jednání odročit. Do té doby můžeme přemýšlet, pozorovat a možná i pochopit víc. Souhlasím. Dobře. Fajn. Přinesu další vzorky. Je to hlavně trpělivost. Tak jo, ale jestli se mám ještě někdy vrátit, tak mi dejte vědět předem, ať se taky něco připravím. Jednání odročeno.